Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Toto video už jsem jednou točil, ale točím ho znova. Je to video teda o tom, proč podporuji manželství homosexuálů. Už jsem na tyhle témata něco dřív točil, takže to asi nikoho, to mě zná, nepřekvapí. A řekneme si to z takových tří pohledů a možná budu i trošku kompromisní nakonec, nevím, ještě tím si dopracuju. Tak jdem na to. Tak, než začnu, tak se chci omluvit katolíkům za minulý video. Asi tohle video taky uviděj, protože jsem tam, jako ta moje argumentace kolem Halíka a Wagnerový, to bylo takový dost chabý. Hodil jsem je do jednoho pytle a tak, no, a ty oficiální vyjádření ty katolicí církve přece jenom byly jiný a tak. Takže to nechci říct na začátku, ale stejně jako vás nepotěším tímhle tím videem, takže tak. Hele, jsi homosexuálové a teplý. A to, že chtějí teda, nebo chtějí, politici to chtějí, benzín, že chtějí zavést teda manželství homosexuálů. To vzniklo tím, že teďka existuje vládní, že existuje návrh zákona z dílny ANO, což je taky paradoxní, že teda by se zavedlo to manželství homosexuálů a vláda to doporučila k projednání jako s pozitivním stanoviskem, že ani ne neutrálně, ale takhle, jo. Takže to má docela jakoby dobrý náběh a kolem toho se rozjeli prostě takový mediální hrátky a tak. Kromě vedle toho je iniciativa lidovců byla ke změně ústavy, aby se tam dala větička, že manželství je prostě mezi mužem a ženou. Dost takový pošetělá snaha, jak jsem se dostanu na konci. A co se ještě událo? No, událo se třeba, že ten týpek z ANO prohlásil, že homosexuálové jsou postižený a že nemůžou mít děti. A že má na svůj názor imunitu. Já nevím to jméno, no, tak jsem ho tady viděl někde. Že má na ten svůj názor imunitu, že se nebude omlouvat a tak. Tak už ho sepsul drsně dost i Babiš a tak, no. Paráda, hlavně, že se kritizují Piráti, jak jsou takový jako neskušení a že mají různý hlášky, no. Aspoň si umějí udělat v sebe reflexy, to v tom ANO moc jako nefunguje, viditelně. Takže tohle se kolem toho děje, no. Co mě teďka trochu visí v hlavě, já to taky řeknu na začátku, jakoby vzpomínám si na to, když se řešilo ty adopce, tak kolem toho byla argumentace, že ty homosexuálové, že budou chtít čím dál víc a víc, tak to se vlastně jako děje, no, to je pravda. A ta lobby těch homosexuálů je dost výkonná, což ty menšiny obecně mají. Tak to tam je, no. Takže to je to dění kolem toho. No ale proč to já teda podporuju? Jeden důvod je, že považuju, a nejsem sám, za homosexualitu za vlastně přirozenou, za přírodní věc, která má prostě svoje nějaké jako benefity, jo. A to vám řeknu jakoby proč, jo. Protože za prvý to, že ta homosexualita je i mezi zvířatama třeba, jo, a byla vždycky už s lidma a různě byla potlačovaná a nebyla potlačovaná, tak prostě k tomu tak patří. Zajímavý exkurs je do Řecka, už jsem o tom jenom mluvil v jednom videu, kde homosexuální vztahy byly jakoby dost pěstovaný a jako považovaný za něco vznešenějšího, než jakoby ten vztah muže a ženy, protože ženy neměly prakticky žádný práva, byly doma s dětma, asi, nebo ty děti se pak i v komunitně vychovávaly. A ty chlapy prostě byly mezi sebou a třeba mezi učitelem a žákem, ty filozofie třeba nějaký, tak bylo docela normální, že si pěstovali ty intimní vztahy, že to prostě k tomu patřilo a ten vztah byl prostě takový jakoby lepší. Tady postavíme, jak aspoň to nebude učit. A dobrý příklad je i Sparta, živou starověký městský stát, válečnický, bitva u Termopil a tak. Tak ta jejich válečná technika třeba byla i založena na tom, že vlastně oni bojovali ve dvojicích, ty vojáci, a právě i byli vedení k tomu, aby mezi sebou měli takhle intimnější vztahy, protože pak k sobě měli mnohem větší pouto a pak se za sebe byli jak lvi v té bitvě, a byli tím právě neporazitelní, protože prostě bojovali za něco víc, než jenom za nějaký rozkaz a tak, jo. Četříme. Takže to už není úplně to biologické, to je spíš trochu kulturní, ale ta přirozenost tam je. Zajímavé je taky, dobrá otázka je, proč by to teda ta příroda měla chtít. Že teda chce ty homosexuální svazky, když prostě, a vztahy, když to neprodukuje ty děti, jo. A to je podle mě takový jakoby ten narrativ a trošku mýtus, že prostě účelem tohohle jakoby spojení intimního nebo hlubokýho, že jenom jsou ty potomci. Jo. Já to si myslím, že je takový, že to tam chybí jedna důležitá část,
A týpek má před mnou kameru asi, tyjo. Natáčí, co se před ním děje. Že to je jenom jedna část, sorry, že takhle odbíhám, že to je jenom jedna část té diskuze, jo, protože samozřejmě ty děti jsou důležitý a je jakoby pokračování v tom rodu, ale ten vztah hluboký není jenom o té budoucí generaci, ale o té současné generaci, ty lidi takhle dva, když jsou v tom vztahu, tak prostě úplně prožívají ten život jinak, jsou si navzájem oporou a můžou být jako takhle dvojice nebo jednotka, tak můžou být mnohem jakoby úspěšnější v rámci toho přežití, než prostě jednotlivec nebo dvojice, která funguje jenom na základě nějakého výhodného vztahu, nějakého vyjednávání a tak, jo. To se může pak rozpadnout, ale když ten vztah je takhle hlubší, i intimnější a tak, tak prostě je mnohem jakoby může být takhle úspěšnější, jo. A v celé historii i toho lidstva a nevím, jak to je u zvířat, to jsem nevyčet, tak prostě existovali vždycky lidi, kteří prostě neměli děti třeba v té společnosti a měli prostě jiný funkce, jo. Ať už to byly teda takhle homosexuální lidi, nebo prostě třeba ženský, kteří nechtěli mít děti, prostě že to tak cítili, tak prostě tyhle ty lidi byli v různých dobách, když nebyli teda upalovaní, tak byli i nějakým způsobem jako funkční v těch skupinách, jo. Že se třeba starali o cizí děti nějaký, jakoby v nějakých skupinách, nebo to byly prostě pak nějaký léčitel šamaní a tyhle tyhle divný lidi, že měli prostě svoje nějaký takovýhle funkce, které tam fakt fungovaly. A pak zase byli teda i zatracovaný, no. Nějakým způsobem. Takže jakoby, a jo, benzín. Takže nějakým způsobem ta přirozenost tam prostě jakoby funguje, jo. A kdyby chtěl někdo argumentovat proti tomuhle, že to je nepřirozený, a že to jsou nějaký novoty nebo něco takového, tak ono to ani není nepřirozený, ani to nejsou zase tak nějaký novoty. Takže to je jedna věc. Druhá věc, to už je prostě to manželství asi, jakoby, jaký tam jsou pak argumenty kolem toho, no. Protože to už se k tomu dostáváme. Já jsem v té původní verzi videa to měl trochu ze široka víc, ale teď už jakoby nemá cenu otálet, jo. Protože teď se teda bavíme, když se dostaneme do té dnešní doby, tak se teda bavíme o tom manželství. A hlavní ten jakoby odpor proti tomu je ze strany těch lidovců třeba, nebo těch konzervativních lidí a tak, křesťanů, katolíků, já se taky považuji za křesťana, odporu to, no, tak protestant, jo. Tak to tam z toho to probíhá, jo. Jeden argument, který mě dost mrzí, je ten, jak ty lidi, a to jsem chytil na Facebooku a tak, že se prostě, já to říkal i ten týpek z toho, ano, že se cítí tím jako diskriminovaný a ohrožovaný, jo, že oni sami jsou ohrožený tím, že budou gejové moc vstupovat takhle do manželství, jo. Ale to je přece úplně jiný nesmysl, jako ty lidi to přece nějakým způsobem neohrozí a vůbec se to nějak neovlivní, jo. Oni, když takhle dovolejí to těm lidem něco, co oni chtějí, tak prostě jim to pomůže, těm párům homosexuálním, a těmhle lidem to vůbec nějak neublíží. Oni můžou prostě furt... Je to čistě jenom o tom jejich prostě odporu k tomu, protože tím se vlastně to jejich manželství a ta jejich představa o tom sníží na tuhletu jakoby nechutnou úroveň, že jo. Tak jako... Nevím, jestli to do té dnešní společnosti takhle jakoby patří to tam, samozřejmě, jo. Je to o té diskuzi právě. A o té politice a o těch politicích, aby to nějakým způsobem rozhodli, jo. Ale to je to, co chci právě říct, že tam dost jako scházejí ty objektivní důvody. Je to o tom osobním pohledu. A ještě se k těm objektivním důvodům vrátím. Ale je to prostě, už bychom to měli nechat na úrovni právě té politiky. Nějak jsme si ty politiky zvolili, ty něco prosazujou a když to prostě je schválej, tak asi ta společnost už do té fáze jakoby dospěla, no. Někde už to takhle samozřejmě je. Třeba v Británii, proběh teďka článek, jsem ho sdílal na osobním Facebooku, že v Británii královská rodina, že se tam uskuteční první gay svatba v historii, jakoby, a tak tam ty svatby asi fakt mají, tímhletím stylem. A to je nějaký právě z té rodiny, nějaký jeden týpek, že zjistil po letech si přiznal, že je teda teplej a má přitom manželku, teda teď už ne, a děti, jo, ale že takhle to prostě v sobě potlačoval. Takže v tomhle tom bylo jakoby kupředu. No ale ten argument, ten hlavní, co jsem teda i pak chytl, ten křesťanský, katolický, lidovecký, že prostě je to o tom, o těch dětech, ale že to je jakoby nějaká svátost. A že to je prostě, že prostě je to ta tradice, je to něco, co prostě má tuto jakoby tu zásadní roli. I s těma dětma, ale že to je i nějaká prostě ta svátost před tím Bohem a tak. A mě tenhle boj za tohle
mně přijde už jakoby, že přišel dost pozdě, jo. Protože to manželství v jejich očích takhle může být, ale ve skutečnosti je to tak, že to manželství se uzavírá z velké části na radnicích, ta božskost tam úplně schází, jo, to náboženství, ještě zvlášť u nás v České republice, že jo. Spousta manželství se prostě rozvádí, jo, takže to prostě nefunguje, vůbec to nemá žádný tenhle ten jakoby efekt. I ty křesťanské manželství se rozvádějí, jo, už i papež už mluví o tom, že prostě ty rozvedený, i když to je ten papež, který ho nemají ty konzervativní katolici rádi, teda, no, ale že by i ty rozvedený, že by mohli, jakoby, nemuseli jít do pekla úplně a tak. A pak se děje třeba to, že ženský vstupují do toho manželství a nechají si svoje příjmení, takže tohle jakoby nefunguje. Jsou tajné svatby jenom se dvěma svědkama, protože ty svatby jsou prostě takováhle jakoby tam věc o tom papíru, institucionální věc vlastně. A o tom je i tato snaha, aby ty gejové mohli ty manželství zavírat, aby prostě měli stejný práva, jako ty páry prostě muž a žena. Prostě to manželství je pro mnoho lidí fakt jenom ten papír, že ho spolu dlouho. My jsme to taky takhle měli, jo, bavil jsem se o tom s ženou, tak to mám tak nějak schválený, to asi říct. Jo, že prostě my jsme taky byli spolu 9 let a pak jsem myslel, nebo jsme se omluvili na té svatbě a dělali jsme to a je to fakt, hlavně pociťujem jakoby ty výhody z toho, nějak to ten náš vztah nezlepšilo, jo, nebo neskvalitnilo, prostě to spíš ty děti to samozřejmě změnili. A kdyby jsme, já nevím co, měli řešit nějaký, kdyby se měl řešit nějaký rozchod nebo něco, tak jakoby tohle je to poslední, co člověk řeší v tom vztahu, že má nějaký papír někde a musí se pak jako rozvádět, jo. To je přece ten vztah, je prostě fakt úplně o něčem jiným, než o té svatbě, jo. Jediné, co teda fakt asi funguje, je ta svatba před Bohem a to taky těm katolíkům nikdo nebere, no. Akorát, že se to jmenuje teda manželství, no. Takže nakonec je to o tom slově vlastně, no. Takže prej se mluví o nějaký kompromisní variantě, nebo se tak jako nadhazuje, že by zůstalo registrované partnerství a že by akorát měli úplně všechny stejné práva, jako mají ty manželé, to znamená i to osvojení těch dětí a tak. A další věci, což je asi použitelný, nevím, jak se na to tváří teda ty homosexuálové, ty samozřejmě chtějí být používaný za co nejnormálnější, asi budou chtít to manželství. Mně se ten návrh líbí na to manželství, že zjednodušuje legislativu, protože to je součástí toho, že se to registrované partnerství úplně škrtne a bude jenom manželství. No, tak to se mně v tomhle tom ohledu se mi líbí, tohle. A na ty slovíčka bych si prostě vůbec nehrál, jo. Ať si klidně o sobě říkají, že jsou manželé, než asi, aby si řekli, že jsou registrovaní partneři. To zase bude nějaký ten argument, že se registrují psy a kočky a ne lidi, ale to mně přijde dost jako chabý argument. Jako, když by jim to takhle vyhovovalo asi a bylo by to nějaký opravdu, tak to je to řešení, jako jde hlavně o tyhle práva. O to, jak se to jmenuje, nakonec vlastně nejde. Tak jo, takže to je to, proč to podporuju, protože to je přirozený. I kulturně to není prostě žádná vyloženě novota. Už tam ta civilizace byla, pak se zase odklonila, nevím, i třeba ty církve. Vykoňtní. A teď se zase tomu nějakým způsobem vracíme, ty lidi k tomu mají důvod. Jo, dneska to manželství obecně je takový už prostě rozkopaným stavu, polofunkčním. Jo. Minimálně to ty manželství, které nejsou teda ty před tím Bohem, ty církevní. Takže prostě to, že do toho vlastně chtějí ty homosexuále vstupovat, tak to je docela i vlastně odvážný, když jakoby se chtějí na tomhle, když to chtějí nějak jako zachraňovat třeba i trošku. A jediný, co pak zbývá, tam má to asi teda uznat, musím, že jsou pak ty svatby, ty křesťanský, katolický, teda musím pozornit, protože si myslím, že evangelici, protestanti by neměli problém s tím, že by oddávali homosexuály. Minimálně ta anglikánská církev to asi dovoluje, nebo nevím, jak to tam je, když tam budou mít tu svatbu. Takže to zbývá tam, no, ale prostě tyhle ty církevní svatby jsou taky už takový, jako, ne tak častý, ale zase jim to brát, to je takový hloupý, no. To asi jo. To zase tak drsnej nebudu. Tak jo. Napište mi, co si o tom myslíte. Jestli budete psát takový to, že to prostě, že jsou postižený a že to není normální a že to je o těch dětech, tak jste snad slyšeli to moje video, ne? Tak možná reagujte na to trošku. A já si myslím, že no, to je jedno, už jsem všechno řekl.
Takže mi napište, co si o tom myslíte, pokud se vám to líbilo, jak o tom mluvím, nebo se mnou dokonce i souhlasíte, tak mi dejte like. A to asi stačí, no, nějaký odběry, no, to je jedno. Takže jo, takže to je ono, tak jsem rád, že jsem to natočil po druhý, abych mě souvisel, nemusím to zase nějak přestřihávat, protože to bych tu první verzi musel. To je pro teď všechno, takže se mějte, uvidíme se u dalších videa, který bude, kdo ví kdy a kdo ví o čem, jako vždy. Tak jo, čau.